V Řecku se bojí další vlny uprchlíků, a to v případě, že Turecko vypoví migrační smlouvu s Evropskou unií, pokud Brusel nezruší do října vízovou povinnost pro Turky. Řecko teď požaduje, aby Unie vypracovala plán na řešení situace, pokud by se hranice opět otevřely. Více teď k tématu s Tomášem Jungwirtem, analytikem Asociace pro mezinárodní otázky. Dobré ráno. Dobrý den. Tak zatím to vypadá, že ta migrační dohoda mezi Evropskou unií a Tureckem funguje, příliv uprchlíků se zastavil. Jak toho Turci dosáhli? Například jejich ministr zahraničí říká, že je to díky velmi závažným opatřením. Co si pod tím máme představit? Tak tam došlo vlastně k velmi zásadnímu potírání toho pašeráctví, to znamená převádění lidí. V podstatě dneska je velmi složité pro ty příchozí uprchlíky najít někoho, kdo je převede vlastně do toho Řecka. Plus je to samozřejmě také částečně tím, že kontrolují více své pobřeží a to, kdo vyplouvá na těch lodí směrem do Řecka. Ale myslím si, že ten základní důvod, proč se ten počet lidí skutečně snížil, je vlastně celý ten princip té dohody. Že kdo přijde do Řecka, tak vlastně je většinově navracen zpět do Turecka. To znamená, stává se to celé jaksi bezpředmětný. Loni přijelo do Řecka každý den až 2000 uprchlíků, letos v červnu to bylo každý den jen 50. Ale do Turecka nejspíš další uprchlíci stále přicházejí. Co s nimi Turci dělají? Vrací je zpátky do těch zemí, odkud přišli, to znamená do Sýrie, do Iráku. Jak s nimi nakládají? Tak Turecko je zemí s největší vlastně uprchlickou populací na světě. Dneska jsou tam asi 2¾ milionu Syřanů plus až 500 000 lidí z dalších zemí, třeba Iráku a Afghánistánu. A to jsou lidé, kteří vlastně tam přebývají převážně v nějakých uprchlických táborech, čekají často roky na vyřízení svých žádostí a je postaráno o jejich základní, řekněme, životní potřeby, ale nemají tam nabídnutou nějakou další životní perspektivu. Nutno říct, že Turecko samozřejmě o ty lidi nějakým způsobem se stará, ale řada z nich by ráda šla dále do Evropy a to jí není umožněno. Ještě je potřeba dodat, že Turecko vlastně v minulosti vrátilo i některé Syřany zpátky do Sýrie, zcela v rozporu s mezinárodním uprchlickým právem, ale pravděpodobně se to neděje systémově. Co se stane, pokud tedy Turecko opravdu vypoví migrační smlouvu? Znamená to, že ta masa těch uprchlíků, jste říkala přes 2 miliony, se dá zase do pohybu, alespoň částečně, směrem do Evropy? Tak je otázka, kolik těch lidí by potom začalo skutečně přicházet. Lze předpokládat dle všeho, že ten počet by se skutečně významně zvýšil. Spíše si nemyslím, že by to byly takové počty, které jsme viděli v loňském roce, už proto, že vlastně dostat se z Řecka dále do Evropy je stále složitější. Jak reálné je vlastně vypovězení té smlouvy ze strany Turecka? Je to jenom strašení, vlastně posilování své pozice vůči Evropské unii, nebo opravdu to hrozí reálně? Myslím si, že je to zcela reálné a viděli jsme to od začátku. Ta smlouva nikdy nebyla jaksi daná pevně a nikdy nebylo jasné, že by měla vydržet. Naopak, spousta lidí vždy měla pochybnosti o tom, že ta smlouva může jaksi ustát ten migrační tlak a další politické konsekvence. A v tuto chvíli vlastně se to zdá být stále reálnějším, zejména s ohledem na to, že Turecko žádá jaksi ten bezvízový styk pro své občany do Evropské unie a Evropská unie není vlastně ochotná bez dalšího toto přiznat. Ta migrační smlouva byla uzavřena v březnu, od té doby ale se v Turecku situace hodně změnila, proběhl tam nepovedený puč o převzetí moci, prezident Erdogan výrazně posílil svoji autoritářskou moc. Bude se teď s Evropskou unií nebo Evropské unii s Tureckem hůře vyjednávat po těch událostech? Myslím si, že pro Evropskou unii Turecko je velmi nepředvídatelný partner v tuto chvíli. Nicméně je potřeba mít na paměti, že vlastně už na jaře tehdejší premiér Davutoğlu vlastně vyhrožoval tím, že ta dohoda bude vypovězena pakliže nebudou splněny podmínky ze strany Evropské unie, především ten bezvízový styk a na druhém místě také financování slíbené 3 miliardy euro. Myslím si, že v tuto chvíli Erdogan je velmi nepředvídatelným partnerem pro Evropskou unii a Evropská unie je velmi paradoxní pozici, kdy na jednu stranu vlastně potřebuje politicky omezit významně ten počet migrantů do Evropy, to znamená zachovat ten stávající stav, a na stranu druhou vlastně není politicky připravena nějakým velkým ústupkům vůči Turecku. Ten požadavek Turecka na zavedení bezvízového styku je v tuto chvíli pro Evropskou unii absolutně nepřijatelný, zvlášť po tom, co řada politiků říká, že jsou porušovány v Turecku demokratické principy. Nehrozí naopak třeba zavedení sankcí místo tedy uvolnění režimu zavedení bezvízového styku? No, na Evropské komisi se tato možnost vlastně diskutovala nedávno.
A nakonec předseda Juncker vlastně rozhodl o tom, že to vůbec vlastně nepůjde na stůl k diskuzi. Já si myslím, že je to proto, že Turecko zkrátka obrazně řečeno drží Evropskou unii pod krkem. To znamená, zavedení sankcí by samozřejmě bylo impulzem pro Turecko, aby tu dohodu vypovědělo. A teď je otázka, jestli by jaksi jenom umožnilo lidem dále odcházet do Evropy, anebo by to dokonce mohlo aktivně iniciovat. Erdogan už před časem mluvil o tom, že by do Evropy posílal autobusy s uprchlíky. Představa té situace je velmi složitá. Vy jste to už sám naznačil, že už v době uzavírání té migrační smlouvy se mluvil o tom, že dlouho nevydrží. Připravovala se nějakým způsobem Evropská unie nějaký ten plán B, který teď požaduje Řecko, na které by vlastně ta vlna dopadla jako na první stát? Já mám za to, že jediný plán B, který třeba Řecko může ve své pozici požadovat, tak je zkrátka založený na schématu přerozdělování těch migrantů a uprchlíků dále do Evropy. Ale proto v tuto chvíli, zejména ve střední Evropě, neexistuje politická vůle a je tedy otázkou, jestli vůbec nějaký takový plán je realizovatelný. To znamená, že plán B neexistuje. Reálný, konkrétní, který by mohl fungovat. Neexistuje, nikdy neexistoval. Mohl by tím plánem být například posílení hranic na té balkánské trase, to znamená Bulharsko, Srbsko, Makedonie. Ano, tak k tomu už samozřejmě došlo na jaře, vlastně došlo k tomu takzvanému uzavření té balkánské trasy, nicméně třeba srbský ministr nedávno prohlásil, že ve skutečnosti ta trasa zůstává otevřená, stále tam procházejí lidé dneska, zejména trasou přes Bulharsko, to znamená už ne přes Řecko, ale přes vlastně zemní hranici Turecka a Bulharska dále do Srbska. Ale vzhledem k tomu, že Maďarsko vlastně zadrátovalo tu svoji hranici, tak teďka tam vzniká určitý tlak a určitý vlastně trichtýř a tam teďka podle aktuálních zpráv dochází k velmi závažnému porušování práv migrantů, k jejich bytí a vlastně k humanitární krizi, která je sice rozsahem menší, ale stále velmi závažná. Kolik tak zhruba teď stále touto trasou proudí uprchlíků a co s nimi bude? Oni jsou vlastně uzavření mezi dvěma body, nemohou tam ani zpátky. No, mluví se o tom, že v tuto chvíli je v Srbsku něco přes 3000 lidí někde v nějakém jaksi mezistavu bez jasné definitivy toho, kam se dostanou. Těch lidí přicházejí pravděpodobně denně desítky až stovky a Maďarsko pouští dále vlastně na svoje území pouze asi 15 osob denně a z toho vlastně 14 musí být členové rodin a pouze jednoho jaksi muže samotného. To znamená, co se s těmi lidmi dále stane v tuto chvíli není jasné. Je to další příležitost pro pašeráky a je to další ohrožení práv těch samotných migrantů. A poslední věc, pokud nastane další migrační vlna, pokud budou uprchlíci mířit po tisících znovu směrem do Evropy, už asi není taková vůle je přijímat jako před zhruba tím půl rokem, kdy hlavně Německo, Rakousko brali vlastně uprchlíky po 100 000 doslova. No, ta vůle samozřejmě nebyla na straně mnoha zemí ani tehdy. A bohužel se mezi tím ukázalo, že zkrátka neexistuje jaksi evropský přístup k tomu, nějaký evropský konsenzus, nějaká ochota se podílet solidárně na přijímání uprchlíků. Tuto chvíli vlastně neplníme ani naše závazky, například ve vztahu k tomu přesidlování z těch třetích zemí, jako například z Turecka. Takže já se obávám, že ta situace může opět být chaotická. Říká Tomáš Jungwirth, analytik Asociace pro mezinárodní otázky. Díky za rozhovor, nashledanou. Díky, pěkný den.